Co to jsou obce? Tak obce jsou vlastně právo. Je to právo na to prodát, nebo nakoupit určité podkladové aktivum v určitý pevně stanovený čas. Jako podkladové aktivum může být v podstatě cokoliv. Mohou to být indexy akciové, mohou to být samotné akcie, mohou to být komodity. Takže ta škála podkladových aktiv je skutečně velmi bohatá. Základní definice obcí jsou buď kolobce nebo put obce. Pokud chceme spekulovat na růst ceny akcií, tak použijeme long call opci, kdy vlastně pokud cena podkladového aktiva, například akcie, stoupá, tak my jsme profitní v momentě, kdy se cena dostane nad hodnotu strike plus obční prémie. A pokud tedy chceme spekulovat na pokles ceny akcie, tak využijeme long put opci, kdy vlastně vyděláváme tehdy, kdy se cena dostane pod naši strike cenu minus obční prémii.